Voják, politik, ale i astronom. Život Milana Rastislava Štefánika popisuje výstava v Pražské hvězdárně. Připravili jsme si vlastně průřez celým Štefánikovým životem s důrazem na jeho, řekněme, astronomickou a vědeckou kariéru. Dále tady máme téměř kompletní sbírku známek, které s jeho portrétem vlastně byly vydány. Máme zde bankovky. Myslím, že lákadle může být docela i možnost prolistovat si kopii disertační práce doktora Štefánika. Na výstavě uvidíte ale i jiné zajímavosti. 4. května letošního roku to bude přesně 100 let, co Milan Rastislav Štefánik tragicky zemřel při letecké nehodě. Kromě tedy těch známých jeho rolí, jako byl voják, diplomat, generál, letec, zakladatel československého státu, tak byl i vlastně vědec a astronom. Jeho stěžejním zájmem bylo vlastně slunce, sluneční zatmění, procestoval téměř celý svět. Díky tomuto. Za zatměním slunce vycestoval Štefánik celkem 7x do různých koutů světa, například do Španělska, Brazílie nebo na Tahiti. Právě tady měl štěstí a povětrnostní podmínky byly natolik vynikající, že při zatmění zaznamenal důležité vědecké výsledky. Navíc ostrov Tahiti se Štefánikovi zalíbil natolik, že se rozhodl zde vybudovat hvězdárnu. Výstavu Milan Rastislav Štefánik, astronom, politik, generál, můžete ve Štefánikově hvězdárně navštívit do 31. května.